Milé srdce na dlani, přeji ti, aby si bylo silné jako doposud, aby si bylo neustále usměvavé a optimistické jako doposud. A milé srdce, přeji ti, aby si tlouklo pro vícero dětí, které tě potřebují. My žijeme v takové hodně překotné době, hodně hektické době. Okolo nás vzniká mnoho charitativních společenských projektů, o nich možná ani nevíme mnohdy, proč vlastně vznikají, jaký mají smysl. A v té změti různých aktivit a projektů je pro mě srdce na dlani takovou tou stabilitou, která je smysluplná, která je česky lidově řečeno strašně fajn a strašně od srdce. A je pro mě stabilní. Je stabilní nejenom tou myšlenkou, ale i těmi lidmi, kteří za ní stojí. A já přeju srdci na dlani do těch dalších 10 let, aby nestratilo tuhle stabilitu a aby dokázalo rozněžnit a pohnout i spoustu z nás, kteří v té změti těch všedních dnů možná tohle nevnímáme. Srdci na dlani přeju další desítky let prospěšné a tvůrčí činnosti. Měl jsem možnost sledovat založení a práci lidí z vedení nadace od samého počátku a myslím si, že dneska je spoustu různých charitativních činností, ale tahle mi dává velký smysl. Pro mě, jako pro někoho, kdo vyrostl v šťastné a funkční rodině, mi dává velký smysl pomáhat těm, kteří takové štěstí nemají a to, když přispějeme, aby jejich dětství bylo o trošku méně komplikované a trošku více bezstarostné, je úžasné a přeju. A děkuji srdci na dlani za to, co dělají. Tak ahoj děti nebo mládeži. Vy mě asi znáte jako herce nebo člověka, který se věnuje filmům, ale já jsem nikdy moc nevěděl, čemu se chci věnovat. A dost dlouho jsem tápal, vlastně musím říct, že jsem dost času v životě promrhal něčím, co mě nebavilo, nebo co jsem vyloženě neměl rád. A to, že jsem se dostal k filmu, k něčemu, co opravdu mě naplňuje a co je i mým koníčkem, je trošku náhoda a ne každý má to štěstí. A proto bych chtěl poděkovat nadačnímu fondu Srdce na dlani, že vám v tomhle tápání se snaží už 10 let pomáhat a že třeba díky nim můžete najít právě tu činnost, která pro vás bude v životě tou nejdůležitější. Přeju vám hodně štěstí v těchto činnostech a nadačnímu fondu Srdce na dlani přeju, aby se mu i tak takhle nadále dařilo v tom, co je jeho smyslem. Takže nadačnímu fondu Srdce na dlani přejeme k 10. výročí dalších 10 let. Nejlepší a dalších 10 let, ano. A dalších 10 let. A aby neskončili jako my, třeba jako upír. A nebo jako pan čaroděj. A pak čaroděj, aby se krásně učili a byli jako výborní ve škole. A byli platný pro život. Přesně, protože umělci jako my, vidíte, skončíte jako my. Výborně. Hodně štěstí. Hodně štěstí a držte se.